Prostor psychopati a právě se nacházím před tajemným bytem, kde bydlí kdo. To uvidíte za chvíli dál, protože já již to mám natočeno a tento úvod dělám zpětnou verzi. Můžu říct, že jsme se tu gezo dnes dozvěděli velice technické information. Co mám vzadu? A co mám ještě úplně vzadu? To se dozvíte, pokud budete sledovat. Či. Dallas. Čau, ale byl bych u tebe za 5 minut, že bys třeba sjel dolů? Půjdeš dolů před barák? Jo, a mám jít nahoru nebo jak? Ne, nahoru na chvilku. Jo, a ty pneumatiky máš ale ve sklepě, ne? Jo. Jo. Ne, poslouchej, na chvilku nahoru. Jo, tak já za chvilku zazvoním, dobrý, jo? Tak jo, čau. Je to neuvěřitelné, ale Jirko, Trubou sledují, a toto je nějaký už starší, toto je starší. Před dvouma rokama. Ty vole, počkej, to jsem byl plešatý, jo, to ani nevíte, hele. Já víme. Já mám vlasy. Já mám dnešní, jak byl u mamky. No, Ježička. Jak ti hladila Ježka, že byla ráda. Ty to víš? Tady se teda přesně tady vínečko jenom, vínečko. Ty to všechno víš? Já ne, já nepiju. Co? No tak to... Ty to víš, ty to sleduješ, ty jsi nemaj dostal. Tam se nejdeš taky, jo, tam se pak taky najdeš. Jak to tam všechno bylo od začátku, jak jsme se seznámili, tam všechno bude. Ty tam budeš ještě, všechno tam bude. Aktuálně teda můžu říct třeba ve starém městečku Liboru s Ajopy v Mončovu, ale to je hrozný story. Kastrule Vladu! Ale podívej se. Ty jsi si nám trošičku spravil, zlejníka. Jo, podívej se. Vy jste se oba spravili? No, vy jste oba spravitý. Já jsem podhubený, podívej. No, tak já tě závidím normálně. Já taky. Tak ty vyvážím. Jak jsi byl u mě teďko? Jak jsi byl hubenej, víš? No, s těma dvouma rokama jsem byl asi třema videama. No. Jo. Tak byl s tou partou tam u mě, jo, a ještě... To byl takový solnatej. Ještě s bramborákem. To jsou legendární. Tak já byl hubiňoček. Byl? Jo, to ještě jsme nebyli spolu. No, tak můžeš zase... Já jsem tam seděl sám. Já jsem úplně z toho... Hin! Jo? Jo, a to jsem vlastně nabral pro Monču energeťák, nebo já už teď nevím, tohle z toho. Ty tam vlastně byl, jsi jsme za Mončou. Předtím jsem byl s Davidem. Jo. S Tomem. Koukali, jo. No, zdravíme Davida. Jsme koukali, jak se tam byl, jak se dovezli flebíčky. A to byl masakr, vy? To byl masakr, jak se to vyválili všichni, Libor z Monča. Jo, jo, přesně. Nejlepší jeden z nejlepších dílů. Ta špinavá jak prase. Ty vole! Jo. Sedni si na chvilku. Ty vole! Ty furt na tebe chmatavá. No, to bylo hrozný. Na toho Davida. To bylo hrozný, Davide. Ona tě miluje. Ty jo, takže takhle se sledujete. Se pojď podívat do kuchyni, jak to tam dělal. Ty jo, tak ty to nejde. Jsem koupil všechno. Čekáme na automatku. Je, ty byste chtěli pomoct ti, hele. Pojď. Ty jo, vyjedete pecky. Jo, takhle. Vyjedete pecky, poprosím. Hobby, jo, a já jsem musel stejně udělat sifon takhle. Čiže jaké šikovné. Tak jsem tam musel nalepit ten, udělat díru, víš, to a... Nalepit tam na hadici, jo, na a budeš mít novou, jo, to je stará, jo? Ne, to je skoro. Jo, to je skoro. Cílio, má to tady krásný. Tak to máme nachystat. Kdy ty už vůbec, tam si nebo se vůbec podívat? Na pračku jsem musel koupit. Víš, to ventil na zvolí, na pračku a... Co to je? No, hodně s navařením, ne? To vaříš lidské maso? To je všechno. Jo. To jsme grillovali párky, víš? Ty ty jdeš. No, co tam ukazuješ? Máme grill ještě. Tohle jo? Jo, grill. Ty jo. A co kryt? Ne, zase testne se ti po krytu? Ne. Taky jsi na to, že pěkný, jakoby ne? No, časy. Ale jako prostě... Ten kryt byl... Tohle stojí něco jiný. No ne, jasný. Rozumím. A už jsem to kryt, že člověče nebyl, možná bych někde celý měsíc, možná víc. Ty jsi tam taky nebyl samozřejmě, ne? Ne, my jsme tam nebyli. Netáhne tě tam. Já jsem když, teďkom testem týden, jsme tady v baráku potkali. Toho Jardu,
Svatoši. Jo, já jsem taky, a ten se schopil, ne? Ten taky... jsme tam akorát vyhodili papíry, šli jsme do toho, do Unihobby. Přišli jsme z Unihobby a on vykupával. S nákupem Uroka tam papíry vytáhal. Jo, to byl ten, my vyhodili do kontejneru, tak on vytáhl papíry. Tak jsme mu dát nějaký drobák taky. Taky, já jsem žádný neměl. Jo. Museli jsme, akorát jsme koupili tadyhle to, jo, koupil jsem. Jo. Sifon, rozumíš, a to stejný, no, ty jsi pecky, kolo? Ty jo, vy to máte, vy jdete pecky. Hele, jsme si koupili jsem. Co to je? Nekecej! To jsem uklízí? Jo, jsme si na nákup, a pustil jsem ho, no nákup, jo, vládám. Kdo jsi to ukázal? No, plný ovládáš. To chci vidět, já to životě neviděl. Ne. To tě bude uklízet ti samo? Ne. Já jsem konsternován. Kupoval jsem konsternován. Věci, víš co? Jo, to je chci kolem vaní. Ten ovládáš, víš. Naspat silikon, aby mě to tam neteklo kolem vaní, když voda prostě potřebuje být nový. A zdravotně mi dobrý? Zdravotně? Zdravotně dobrý. Myslím, že to nemocenský, ale jako... Zdravý jako je základ. Tak a co teď to bude dělat? Ty jsi Maria, tady si tady jsi. Tak a uklidí. Takže ty odejdeš a ono se to samo tady uklidí? Jo, jo, my jdeme do krámu. On si první den zmapoval celý byt. Jo. On si to takhle zmapuje? No, a on už pak uklízel, a uklízel všude. Nekecej. Jo. Cíl. A ještě může vytírat. Teď dělá co? Teď dělá co teda konkrétně? Zametá a vytírá. Vysává. No. Jo. A když takhle zmáčnu domeček, no, tak ho vrátím do domečku. A on půjde zpátky? On si zajede zpátky? On si zajede zpátky, okay. On si zajede zpátky do nabíječku. Jak je to možný? Tam je nějaký čidlo v tom domečku? Jo, ten má čidla taky. A v domečku tam něco je? Jo, tam. Jo, tohleto, on si tam zajede takhle? Jo. Já už jsem myslel, že ta chytrý se pamatuje. Jo, on je takovej... Jo. Hledá. On chce furt uklízet ještě, jo? Jo. A co teď, zajede? Že mu tady překáží spát, který tady nebyl. No. Rozumíš, no? Tak kolik to stojí takováhle ta atrakce? 1500. Tyjo. No. Počkej, a on nejede do domečku, proč tam nejede? Aha. Pojede. Už má cestu? Neznám. Jako slyšel jsem o tom, že to existuje, neviděl jsem to takhle naživo nikdy. No. Hele, a už se blíží do domečku. Do hangáru. Už je do hangáru. Tak to je bomba. Tak děkujeme. Teď se to nabije. Já to chci taky. To chceš taky. A pak tam vlastně musíš to vybrat, tam je nějaký jako to? Nádobka? No, jo. Ale to i meje, nebo to jenom jako čistí to? Meje. A i můžeš tam se nasadit nádobka s vodou. Ano. Je tam na tom takový ten hadřík. No. Jo, a vytírá, zamete, vysaje, zamete, vysaje a vytře. To jsou dokonce takový sekačky, které sami takhle sekají. No, a mají taky čidla, dáš sem na zahradě, on se poseká a samo. On si neží v první den, ho pustíš, on si musí prošmejdě, on se zmapuje, on to chvíli. No. To je jak na zahradě. Půl dne, půl dne tady prognul, půl tady jezdil také sem tam, tak jsem musel zavřít dveře, na hradu. Na dvoz, zase, aby jel dovnitř, no. Tam vede do cíly. Tak jsem se sám chtěl seznámit třeba, víš co, že vás do Unihobby, jo, a také jsem nechal pozdružit a Adelka. No, tady asi nezamec, a říkám, ale zamec. Zamec celý byt. Jo, to zkoukám. A co, když souložíte, tak vás nešmíruje? Ne. Ne? Je zalezný baráčku? Je zalezný boudě. A ještě abych šmíroval. Tak byste mě dostali. Teď mě ještě ukážete. Musíme jí něco nakreslit nebo na, jo? Na nějakou samolepku, nějakou pěknou, víš? No. Nějakýho, aha. Víš? Jo, to máte na ty, ten gastronom. Je ono, jo. Ty funkční hrnec. Takže jste si dělali nějaký, co, párky? Všechno se dá tam dělat. Maso? Všechno. Já jsem se dozvěděl dneska informací. Grilovat se pomalu vařit na pár. Sírové fundue, to něco to může být. To je tohle fundue. Můžeš dělat zeleninu. Čokoládové fundue. Fundue, co to je fundue? No, nepotřebuješ ani olej, nic. Fundue? No. Co to je to konkrétně fundue? Kde to je? Fundue nějaký. Čokoládové fundue, dušená mrkev, dušené zelí babičky.
všechno můžeš dát to, a to seš. Tady. To se možná taky na kůli něco podobného hodilo. Jo, ty máš nějaká receptu. To je funduje? To je funduje. A s čemu se používá to? Napěchuješ lidské maso. Jo. To se říká kundule. Tohle to všechno. Jo, to je k tomu. Tam může dát třeba hranolky, bramburky. Jo. Fritéza, všechno. Vy jste mě dneska zabili. Co mi ještě ukážete za techniku? Počkej, já se ještě zeptám. Zeptám se, co je tohleto? Poštářek. Jo, to jsem to nevěděl. A ještě to jsme kontrolovali. Brusíč. Jo, já jsem neměl čím brusíč. To Jirka potřebuje, no. Když on pak stavuje ty lidi. No Jirka, volám, dva mě a... A Jirka si ho vybral. No, jsem už Jirko. No, já jsme se kupovali v TV shopu, ne? Jo. A říkám paní prodavačce. No, tak to už se chystá, to bude zabíjačka. Jo, máš. A Jirka už se chystá na praseče, na prasečí hody. To říká, že si potřebuje jenom brusit nože na mě. Tak se prodavačka. Já mám doma takový malý prasátko. Možná to nejde vidět. On je hrozně malý, on není vidět. To není vidět. Zubíte? On je hrozně malý. Já vím. On má asi... Takový černobílej. No. A plus jste jako prase. Vášenka se jmenuje. Mája, no. Neříkej mu to, on to neví, že je tlustej. On má asi 80 kilo. On si myslí, že je malý. Jo, je to tady Monča. Co to je legendární? To je legendární. Počkej, co teď? To je, předtím ještě bylo video, jak jsi byl u Meissnera, jak Monty umřel, ne? Že jsi mu nadával... Hele, to je ta Jana. Jo, to je ta Jana. Tam byli s Janou. To je moje švagrova. Jo. Monty, ona měla nějaký teď problém s těma zvířátkama. Jak to tam bylo v tom bytě a tak dále. No. To jsou fanouškové, zdravě fanoušky, který vůbec neznám, protože tam už za tu dobu... To je ten Chuck Norris! Chuck Norris? Tam je ten Chuck Norris. Tomu jsem říkal Chuck Norris. Chuck Norris? Jo, Chuck Norris. A tady sedí kdo? Tady sedí Viking asi, ne? Náborák. To poznám jeho hodinky. Jo, jasně, Viking. A to jsou... Hele, ty vole. Vůbec si... To si myslím, že tady to je Slovák a on tam vylil to, ten rum před Meissnerem, protože tam to bylo záhadný okolnosti s tím Montym. To jste byli ještě u Kauflandu v Polabinách a on ty, to tam říkal, jo. Že to vyleje před Meissnerem. Protože Meissner ženě v tom měl prsty, ale to už se nikdo nedozví, jak to bylo. To... No. Přesně. Jo, a madraci máme. Kvůli Monty. Tohle to máte? Jo, tady. Jo, no. Vy jste se mají rozdělili. To je vysoký moc. Vy jste se obrovský rozdělili. To je vysoký. Já jsem se dozvěděl dneska věcí, uklízeč, hrnec, tufule nebo co to je, a ještě toto. Jo, to je nafumovací. No, a já jsem mi koupil, že... Čistý oka, abyste měli doskočiště lepší. Jo, na. To je vysoký takhle, že moc. Právě. Takže lidi samozřejmě... Normálně, vy jste mě dneska zabili a tím nejvíc, že mě sledujete. Sehnal někoho, kdo by chtěl pračku, obyčejnou, vidíš? A ždímačku. To je ona, to je ona. Jo, to je krásný. Já bych si nedělal studu. Chci to, jestli už pračku, ždímačku, no, nevím, no. 6 hodině doprdele, že přijde s tou pračku. Chceš jistnout nějakou moc, nebo co, s tou pračku? Ne, oni dotáhnou nahoru. Jo, ne, jo, jistě, už to máte všechno. Pěstovek zaplatil, ale za jenom za dopravu doprdele. Tam je... Ty to máme zarmadovat, že? Já jsem to chtěl koupit zdarma. Já jsem to chtěl koupit na no. Ona mě nechá koupit. Tak vás to má radost. Jirko, nebuď tak pak jako já. Já jsem to chtěl koupit v tom... na Neumannce v tom... Proč? To prvnilo, jak se to tam jmenuje. Třeba dobrou kérku. To elektron, ne, jak je na Neumannce u Kauflandu. Takže když jdeš k hřbitovu, ne? Jak je, jak je tam elektro? Jo. U Kauflandu. No, tam to vlastně. Ne, to je elektrobor tady. No, to je jedno. A tam to neměli. No, tam ne. No, se jí nechtělo jet tam. A tam to vozejí zadaru, tam je doprava stále. No, skoda šest. Já jsem chtěl, aby se tam podívala a hned teď tam koupila, věděla prachy. To mohlo být masa, zase chtěli dohrnce. 7 tisíc. Do čeho zdeš?
7000 jako za prašku. Na doprava 500. Ono to máš snad, já nevím, jestli dva nebo možná i tři nebo kolik záruku, možná i... Jo, a je bych jsme kupovali z vrchu. Že ví a že není jsou, no. Že s ní jsou problémy. Už tam nezvy. Hele, ten... Dneska opět tam byl Georgios, Maruška, ta je ostříhaná. Teď jsem tam byl. Jo. Ale taky jako ze stárnu, ty jsi tam byl, drze jak v opice, drze jak v opice. To uvidíme. Vy se uvidíte sami. To uvidíme, až to tam běž dál. No, ty vole. Tak půjdeme to, půjdeme na ty pneumatiky. Jo. Máme, já znamená, že musím také zajít. Hele, noťák, jsem našla. Říkám, hele, lásko, tady je noťák. Kdo se takhle našel zabrání? A funkční? Jo. Děkujeme. To si jim, že kdyby šel normální herec, tak se... Ježišmarja. Jo, spouští si to? Jo. Dívám se. Ano. Dívám tak, se. Já se přiznám, já si to taky pouštím. Jste chlapi. On bych to nepouštěl. Jak to může, to někdo vyhodil? Blázninu. Děkujeme. Tak asi si koupil nový, tak... Jo, tak... Nebo ona? No. Ne. A když jsem se zaznamený pornáči, to bude asi on. Ale ženy také koukají na porno. Dobrý, taky sleduješ porno. Jo. Vypni ho. Jo. Tak mě je špatně z toho. Proč? Jo, špatně. Špatně. Už jsi jakoby rozdováděná, že... Jenom tě špatně z toho. Tak, jdeme teda, Jirko. Já se vám ještě přijdu častějc. To si jako myslím, že toto je na zápis. Já bych se musel otáhnout, protože mě bolej záda. Jo, jasně, teď já to hodím do kufru a jasně, jasně. Jdeš s náma nebo budeš tady? A nevím, jestli i tračku. Co? Tu romaku a vnáčku. A kam bych to vzal? Hele. Jo, to je ono? Jo. Vemeš to? No může to někam jako vyhodit, jo? Ne. To si... Jestli by to nikdo nechtěl. To nevím kam, to z toho půle pračičku malou. A ždímačku. To nevím, co bychom s tím udělali, no. Víš, jak já to dám v popelnici zítra. Jak chceš. Víš? Jo. To hodím na kartu, mají spodátek. No, to asi nevím. A je to funkční? Jo. No, komu bych to vzal? Tak jedině to vezmu to, no, nikomu to. Jo, tak moment, já to. Obrovský díky a jak jsme domluvili s Jirkou, že jsem tlustý, fuj. Se budeme podívat i spolu do krytu, uděláme si takový výletos, jak to tam vypadá. Jo, je to taková to srdcovka. Já předevčírem, Jarda, no tam to vypadá, říkám, no co mě. No, tam asi nějaký někdo tam zaspákal. Hele, obrovský díky za instruktážní. A co? Je bingos. Zase stavit, jo? Diváci a herci a herečky. Ty to máš na jetý? Ty to máš na jetý, Jirko? Já vás zdravím a loučím se s váma a noční zprávy končí. Ty to znáš? Tak, uvidíme, koho stane z kůže. Čus, je bingos. Čau, čau. Čus. Dík, čau, kámo. Jasán, jo. Čau, čau, čau. Čus. Ty uva. Jo, tak to mě Jirka normálně dneska se hubou pobavili obrovským způsobem, ale obrovským způsobem, lidé, toto je neuvěřitelné. Nicméně, zřejmě už dneska nesnu trénovat, jsem nečekal, že takhle se zakecáme, ale bylo to velice výživné. Jirko snědal tady pneumatiky, tam tu sušičku, pračku, uvidím, komu to dám třeba. Ahoj mami, nevím, jestli by to třeba chtěla. Nicméně toto je lidé zřejmě full verze, nevím, jestli si dám ještě trénovat, nebo nedám, pokud si nedám, tak unor do tré, pokud si ho dám, tak dás. Tak lidé, máme tady bonus na závěrost, to znamená, bude se týkat či, maj or vašich presů. To znamená, pokud již nechcete vidět trnelos, tak to vypni. Nicméně, kdo chce vidět, já se přesunu ještě na hrádkost, jelikož jsem si dal před, už tu je teda takový další dobu, killeráka. No a když máš v sobě killeráka, to se rovná samozřejmě zacvič si břišáka. Los! Tak lidé, bohužel nám nepřeje počasíčko a začala nám takzvaná Los Santos. Nicméně nás to samozřejmě neodradí a musíme si poradit. Ti. A pokud chcete vědět ti, jak, tak sledujte DAS.
tento trik spočívá, lidé, v čem? A tento trik, lidé, spočívá v čem? Já jsem se netrefil. A tento trik, lidé, spočívá v čem? Tady ta moucha. Že si nasadíš brýle a tím pádem neuvidíš, že je Los Chandos. A dále si odstrojíš svrchní hadrose a tím vlastně nebudou mokré. Ano, lidé. Je to můj speciální vynález a nechávám si to patentovat. To znamená, nikdo již tento můj trik si nepřivlastníte. Můžete ho použít, ale... je nice, lidé. Nicméně dám si now, možná tomu dám nějakou muzičku. Pres. Kdo si chce dát se mnou pres? Tak teď má možnost. Paráda. Jinak již téměř přestává pršeti. To znamená, že se ale nebudu vraceti. Najdeme si nějaké little place, aby tam byl, řekněme... Aha, tady možná. Los Rovinkos. Jinak kdo neví, tak jsem Hrábkos. Můžu říct, že tady je nádherná, nice, čistá voda, water. Tady? Tady si ještě vybavuju, jak jsem tady byl. S Broníkem. A i... Luca a... Takže jak jsem se vybavil s Mojčou. Prostě, jak mají Broníka. Ano, a je to here. Hledujte. A půjdeme na to. To znamená. Nikde není Little Vole rovný place. Taková ručička. Nic, dáme to takhle here. Prostě hodíme pár cvikosů, ať máte inspiration, že pokud chceš, tak můžeš cvičit kdykoliv, kdekoliv a uno do tre. To znamená, dáme si klasišen, vrchní a spodní press, to bude první cvikos. Klasišen, pak teda musíme jít klíče. Zkrácovačky. Nahoru výdech. Raz. Dva. Tři. Nemyslíme jim muzičko, lidé. Čtyři. Jinak rok 2023. Kandidatura. To bude masakr. Kolik máme? 8. 9. 10. Dáme po 20. Raz. Nahoru výdech. Tři. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak dáme si spodní, asi všichni známe. Nahoru výjde.
To je bomba, lidé, tady. Já se oficiálně kochám. Jako když cvičíš ve fitku a cvičíš v přírodě, to je úplně jiný level. Úplně jsi prostě takzvaně vylevelovaný na maximální level. Počkej, přichouši, tyjo, co ty hnáty, trošku to natahuj, tak. Jo, ty se z těho fláka, ti, kolik máme? Tak dáme ještě takových, dáme ještě třeba pět. One, two, three, four, five. Hodíme si nějaký klasičen. Zpřijímat čos. One, two, three, four, pět, šest výdech, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, kuchyjte se výhledem, to je bomba, pojď, výdech, osm, devět, deset. Tak, tak si dáme nějaký triko finý, klasičen pravá, levá, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, a pojď ještě deset, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, poslední, klasičně vstřihovače, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, výjde, pojď, come on, come on, živý, byte, výjde, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tak, a ještě si dáme něco. Trošičku těžší cvik, samozřejmě můžete to kombinovat a můžete to jít X, Y, C, V, I. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, nahoru výdech, sedm, osm, devět, pojď, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jak je zajímavý, že přestalo pršet. Pojď, pojď. Tak, dáme si ještě přijovače a pak dáme obrácený stracovajdy a tím to asi bude dneska. Full. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Slyšíte ty žabičky? Pět. To je bomba. Šest. Sedm. Zatáhni osm. Devět. A poslední deset. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Poslední.
Tak a ty si tady ještě jednou to samé kolečko. Once again, please. Nicméně here si dáme. Samozřejmě koupelos. Jako bez koupelos, když sem přijdeš. Kdo? Lidé, people, si se mnou zasvičil pres. Protože všichni víme, že rok 2023 je můj rok a budu se snažit, abyste všichni people, moji milované people, byli v kondicos. To znamená, že budeme můj pořádku sportovati. Já vlastně budu mít speciální zprávy, kde budu cvičovat. No a bude chodit takový speciální dozor, který vás bude kontrolovat i ve svých hauzech. Pořád, stůj. Takže se lidé loučím. Váš budoucí, víte kdo? Prezident. A co? Uno, duo, tre! 2023! Hello everybody! Váš prezident je opět here! Ty vole, to je voda. Je bingo! Uno, duo, tre! Jde domovů! Jde domovů! Voda hučí po skalinách! To je bomba. Já bych si vypříhat, protože vypadá vole jak uschlý hovno, kurva vole. Každopádně základní pravidlo zní, ať je zima nebo mráz, samozřejmě! This two proteinos na shopu Nutrition Shop za 1000 Kč vždy dostaneš. A nezapomeň dát kód psychopat. K tomu ještě 7% slevu a Planatos. Uno, duo, tre!